My nás u dalšího výkladu, milí, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jdeme na to. Budete mít pod sebou nějakým způsobem mlžit. Neříkat lidem úplně všechno, ale někteří z vás to zlomení srdce. To zlomení srdce nějakého muže tady. Kvůli minulosti, do které se dívá. Minulosti, kde byla hodně velká faleš. Kde se nedalo osobně vůbec růst jako bytosti. Ale byla tam stále věrnost. Stálá věrnost nějaký osobě. Byli jste věrní sobě, byli jste věrní tím lidem, někomu tady. A to vám teď bude lámat hodně, hodně to srdce. Budete do takový těžký až mužský energie. Který se ne každý budete úplně cítit dobře. Mně to přijde, že je to taková... Nevím, na co si budete hrát. Nevím, proč někdo z vás má pocit, že si musí nasadit masku. Někdo musí mít pocit, aby do vás nikdo neviděl. Že nikdo nemůže vidět, jak moc krvácíte, jak moc jste zraněný. Že tu minulost nemáte vyřešenou. Absolutně nějaký věci ze svým minulosti vůbec nemáte vyřešený. I když tady ten osobní růst je tady osobní růst, ale vy pořád žijete v tom, že vám něco, nikdo, prostě v minulosti zlomil srdce. Nikdo z vás tady tak nemá vyřešenou úplně tu svoji sexualitu a i s tou sexualitou nikdo není tak úplně smířený. To je takový docela ožavý téma a myslím si, že tohle to, co se tady děje, je jenom takový prostě taková zeď. Jo, nechte mi být ten smutný, zlomený srdce a tohleto, aby nikdo z vás nemusel řešit tady to. Že nemá vyřešenou úplně takovou tu sexuální orientační stránku. Neříkám, že všichni, pane Bože. Je taková dost taková ta sexuální energie, ale jak říkám, ne všichni to tam máte úplně tak, jakoby tak úplně tak, jakoby vyřešený. Ať po sexuální energii si představíte cokoliv. Třeba v partnerství, kdekoliv. Není to tam úplně tak, jakoby úplně vyřešený. Hlavně se držte. Ať přijde jakákoliv pivá zpráva, zvláštní. Něco z minulosti. Něco z minulosti, něco starého z minulosti. Co jste hluboko sobě pozbyli a neřešili. Protože jste mezi tím osobně rostli. Tak ať přijde cokoliv, tak já vám budu přát hodně štěstí a hodně síly. Abyste tohle všechno ustáli. Protože je to opravdu takový těžký, zvláštní prostě energie, že něco končí. Něco prostě končí. Něco se s čím jste se ještě nesmířili. Ale už to jde stejně v tomhletom bodě, ten příští týden. Už to jde do samého finále a konce. S těma lidma nebo s tou osobou.
A vy to nějak už teď nějakým způsobem cítíte. Proto se díváte do té minulosti, protože už se to snažíte nějakým způsobem řešit. Už taky cítíte, že už to nesnese odklad, že už se s tím nemůžete, s tímhletím vším prostě tahat tím životem. Že musíte být k sobě upřímní. Vy k sobě být upřímní. No já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.